hlava prostě tam furt nedrží, takže dneska jsme místo Redyho vzali labuť do auta. Dneska jsme přijeli do Prahy, protože Honza měl takový zvláštní nápad, a to přeplavat Vltavu. Za mě to není úplně čistý a skvělý nápad, ale rozhodli jsme se, protože jsme slušní lidé, že vezmeme naši jedinou loď a uděláme mu záchranné plavidlo, kdyby se v průběhu začal topit. Doprovodná labuť, toho se moc cením, děkuju. Ale tamhle jsou labutě. No vidíš, ale tak možná se budou pářit. To kluk nebo holka? Záleží, jak se zrovna cítí. Dobře, tak dneska je to holka. Má jméno? Ne. Tak jí něco vymyslíme. Dneska jí budeme muset vymyslet, anebo nám do komentářů můžete napsat, jak se tahle labuť má vlastně jmenovat. První tuňák doprovázený labuť. A tady budou mít krásný fotoshoot labutí. Nedávám jim to na fotoshoot. Třeba za 5 kg, že jako mohli by se pronajmout. Musíme poslat tuhle vodu do laboratoře, vole. Ty nechceš ajčlovit. Pramenitá z Novohradský. Chápeš, že tenhle člověk nechce jíst ajčka a pak se dobrovolně bude potápět pod hladinu v téhle vodě. Dobře, dám si aperol, ale já zase svůj život balancuju tím, že bych nevlzel tady do té vody. Tohle je bio eko prostě prověřený. Dneska tady je se mnou Janek Rubeš a protože Janek Rubeš nemá rád nepoctivé podnikatele a přišlo mu, že jsou v Praze moc drahý šlapadla. Souhlasil jsem s ním, proto jsem dal radši 2000 korun za půjčení vleku a naftu a dovezl jsem si šlapadlo svoje, protože nebudu platit 150 korun za hodinu za půjčení šlapadla. Stojí to 350 za hodinu. 350 korun. Tak to bych za to fakt nedal. Takže ty fakt necháš ty děti jezdit zadarmo na té labuti? Ty jsi ale hodně hodnej, tyjo, děcka, wow. Jen na druhou stranu, protože Honza Tura nemůže plavat zprava doleva, ale zleva doprava jenom. My autisti prostě to máme nějak daný celý život a prostě už to pak nemůžeme měnit. Ty vole, to je hezký most, co to je? Pěkný most, Tomáši, natoč se ho taky. Naštěstí perfektně známe lodní zákon. Ano. Právo silnějšího. Což jsme my, že jo? Prostě jakoby... Ne. Krásný den jsme si vybrali na to plavání. Budeš se potom domů aspoň rozprchovat? No to asi nestíhám, protože pak odjíždím na filmový festival. Jo. Tak to bude pěkná voňavka po cestě. Já to v červeným koberci, jo. Že odhodím ty řasy, ten humus. Spíš odpadky. Ta voda fakt smrdí, mě normálně natahuje. Počkej, tady se čouhá z vody. Dobrý. Jo, nic hovno. Ne, fakt to byl. Ne. To vypadal jako bobek. Za 350 korun je to fakt krádež. Já jsem divný věci v tomhle městě, ale tohle je to, že se nějak ve Vltavě na labuti, tam poslechu prostě Vltavě, sláva ukončí vládě, neuvěřitelné. Krásný počasí nám na to vyšlo. Ještě voda, kdyby byla čistá, všechno by bylo krásný. Nevím, co pořád máš, tady ty náplasti, vložky, co tady plavou, to je v pohodě, ten všechno. Jo, který mol použije? Třeba to, nebo máme nějaký dedikovaný mol? Máme. Břeh. Počkej, takže ty vylezeš tamhle na ten břeh? Ano. Nejsou tam třeba chráněný kachny nebo něco takovýho? Ale tam to je nějaká dlouhá. No je. Taky máš pocit, že je to menší řeka normálně? Ani ne, já jsem si vědomý toho, že to je velký. A ty jsi jako dobrý plavec, nebo ne? No tak jako čupičku mi. Ty jsi udělal a jsme fajklu. Ne, dobrý. To je kapitán Lipán. Já mám v kapse to, AirPody. Mám horší pocit než letadle, protože tady reálně můžeš umřít. Tady můžeš umřít jenom na základě toho, že se tý vody dotkneš. Ano. Tady nalevo vidíte ostatky Juditina mostu. Vedle něj most Karlův, to je taková novinka tady v našem hlavním městě. Jsme moc rádi, že jste k nám přijeli. A nyní vás čeká krátká prohlídka po vodě. Už jsem viděl tunu v Dunaji, ale teď poprvé uvidím tunu ve Vltavě. Můžem tomu říkat Man to Ostrov 2? Ne. I was here first, man. Počkej, Man to Ostrov 2. Jarek tady chodí a říká, prej tady někde je největší hnízdo labutí. A já říkám, tady? A on takhle stojí u toho obřího hnízda prostě. Ale jsou okončeny. Tak velký, ty. Jaký skem tady najdeš nejblíž prostě? Pojď. Největší skem, že tady musíš platit za záchody, ty. Fakt? Nemusíš. No a právě většina lidí za mě neplatí, jak to dopadá. Slyšel jsem to správně,
No jasně, proto mám župan. Ty jdeš plavat nahej ve Vltavě? Já neplavu jinak než nahej. Jako látka, ta tě brzdí, ta tě překáží, ta tě dře. A máš oholený nohy, aby si měl lepší grip? Jako, no. Ne grip. No, nohy opak, ne, opak ale gripu. Ostatní jo. Ty vole, opak gripu, to bude můj název labelu. Počkej, on ty vole fakt bude plavat nahej. Ty se svlíkáš, vole. Janku. Jarek by to teda zakázal. Před tím rokem a půl, ale... Jako co, svlíkat se? Plavat nahej. To chápu. Před rokem a půl mě tenhle ten kluk společně s Honzou Mikulkou donutili si založit YouTubeový kanál. Janek natočil úplně první video a v něm řekl, že když tam bude 10 000 odběratelů, že musím přeplavat Vltavu. Ahoj, vítejte v Praze u další epizody. My jsme kluci z Prahy a tohle je kluk s pindourem a právě leze do Vltavy. Wow, Honzo, běž! Už si nevzal spunky! Ty jsi nás neotočil, ale už to nedělej. Tady není holka! Počkej, plav pomalu! My jsme nechtěli vidět nahýho tu nějaká... Už tady. Ale už jedem. Janek Krubeš nemá svoji boat license. Seš proto, Janku, aby se uzákonilo 30 kilometrů, 30 uzlů na vodě? Řekl bys, že to je běh, kolo, snowboard nebo turistika, co teď jdeme? Turistika. To je turistika. Yoga podle mě. Hot yoga. Tuňáku, jaká je teplota? Jak se plave? Je to studenější, než jsem myslel. Jaká je chuť? Chuť. Můžeš nám dát lehčí taste test? Takový kaviár, černej. Uvědomujete si, že on bude zase na druhé straně nahej. A plave úplně špatně. Teď musí plavat doprava. On to neví, on moc se tady nevyzná. Ale plaval bych s tím prsa. Rozhodně nemotivoval bys ho to přišel. Jo, prsa, jo. Jenom prsa. And believe it or not, it's not a tourist, it's a local. To znělo jak Ezio Auditore, tohle trochu. Kámo, ty máš krev na čele. On má krev na čele. Ale hodně, viděl jsi to? Jo, to je podle mě tím, že jsme ho vzal. My jsme ho sejmuli tou... Já si taky myslím, že jsme ho vzal tou lopatkou. It's not a human, it's a fish. It's a tuna! A teď bych jenom chtěl dát rychlou komerční vstupku. Tohle video je sponzorovaný směnárnama Checkpoint. Chtěl bych říct, že já s Jankem Rubešem jsme věrnými zákazníky. 1 euro 23 korun je dobrý kurz, tak kdokoliv se vám snaží říct, že to není pravda, tak plus lže. Commission, vole, oni dávají 15 korun za euro, chápeš to? Aha. Kolik ti zaplatili za to, abys tohle řekl? Kolik nám zaplatili? Všichni jste se mě ptali na Instagramu, kde směňuju peníze. To je nejlepší věc, vždycky, když nějaká influencerka dá. Všichni jste se mě ptali, co používám za... Tak všichni jste se mě ptali, co používám za směnárnu. A to dělají i politici, že jo? Hodně lidí mi napsalo. Jo, jo, jo. Hodně z vás mi napsalo, to znamená, že ti co, možná přišel jeden mail, vole. My jsme se dostali do téměř 80% tady plavby tuny ve Vltavě. Honza přešel z klasického stylu prsa a z motýlka teď plave takzvaný znak. Na znak, pojď, hop, hop, hop. Hop, tohle možná dopadne špatně, Honzo. Aaaaaah! Plaveš na místě. Čau, co vy tady? Je tady silnej proud tak svině, nevím, jestli mu to vyjde. Musíme mu hodit lano, teď je na stejném místě. Taky. Pán Bůh žehnej. Tady už je to lepší teda. No jasně, jo, tak to je tenhle váš nápad, vole, jo? Nebo to nezatáčí doleva, vole, protože jo. Nás stáhne vepředu doprava, že jo? Díky! Tak nedostahuj nohy. Bude to přilepený neštěstí. Čau, my jsme kluci a my jsme z Prahy. A jdeme se podívat do Benátek v Praze, o kterých nám právě řekl Janek Rubeš. Protože se tam prej nesmí jet. Nebo může se tam jet. Já nevím. Jo, tak to zjistíme. Ale já si myslím, že tahle labuť může všude, ne? Tahle labuť může všude. Tak hele, je to v podstatě jako Audi Q7. Tamhle nějaká cedule výstražná. Já nevím, co znamená. Mně je vedro. Mně je strašně vedro. Ale je teď vedro, právě, kluci, pluváme na čertovku, což je fakt hezký. Je to hezký. A myslím si, jako reálně si myslím, že jsme první labuť šlapadlo, který jsem viděl. No to asi jo, no. Tím jsem si skoro jistý. Hele, já si myslím, že... Protože jsem je přísný zákaz šlapadel. Jo? No jistě. Počkej, fakt. No jistě. Já jsem vám to chtěl říct, až když tady jako... Aha, jo, super. A myslím si, že můžeme jako udělat fakt průšvih. Počkej, a jako proč je tady přísný zákaz šlapadla? Protože by se jezdili turisti, protože je to tady hrozně hezký. Aha, ale my máme své šlapadlo a nikdo vám to neřekl. No, jak jako my jsme jako kluci z Prahy, ne? Tak v podstatě, no. Jak fungují zákony, jakože když to nevíš, tak se to nepočítá. Jo, jo, přesně tak to je, no. Já jsem vám jenom chtěl říct, že mi je v té mikině fakt vedro, ale i přesto, že se potím, je velice pohodlná. Mentoushop.cz, Sidequest.cz, brácho, máme hrnky, mikiny, trička, všechno. Janek Rubeš, jakou chceš velikost, dáme ti. Já jsem jako reálně fakt spocený. A i Janek Rubeš bude mít naši mikinu, hned tak mu ji dám. A bacha.
Ah. Ty vole, tady to je hezké, myslím, že tady máš duck. Prostě jako zahrádku. No a teď jsem přijedu nějaký debilové lobby. Kritická situace, najeli jsme do místa, kde nesmíme. Petro. A jede sem nějaká loď? Nejede. Teď šlapej. Šlapej, ale doprava Max. Je, máme doprava. Plnej... Jo, jede sem loď, ty vole. Ty krávo. Aha. Jo, to je naše loď. To je naše loď. Dobrý, my jsme se fakt lekli, ty vole. Teď plyn. My to nekontrolujeme, ty vole. Dobrý. Že jsme první labuť v Čertovce. Pojďte s náma nahoru. Tak Janku, jaká bude další výzva? Tohle nejvíc, kámo, tohle nejvíc, kámo, tohle nejvíc. Nás táhne, kapitán, v bílém smokingu, čertovkou na labuti. A k tomu hraje hudba, Schobotníček z druhého patra. Došla pak... nám šťáva, oni nám pomohli já prostě. A kámo, podívej se, autonomní řízení. Já jsem fakt myslel, že jsem zažil všechno už v Praze. Tesla Model 3, autonomní řízení. Autopilot jsme dali, děkujem. Zdár. Hele, potřebujeme, abyste nám tady pak udělali fotku a poslali mi to někam. Jak dlouho tady budete... My se teď otočíme. A potřebujeme fotku tam. A tam v druhé straně, tady takhle my pojedeme teď zpátky. Tak kdybyste nás vyfotili a poslali mi to někam, na Instagram nebo to. Boží. Máš strach, Janku. Je to docela zábavný, já hodně pro ty děti to bude show, ne? Možná nás to teď rozseká trochu. Ne, vejdem se. Dobrý den. Ahoj děti. Co tady děláte v tom kanále, v tom šlapadle? My jsme se přijeli. Vás se nesmíte. Fakt? Já jsem nesmíte. Ahoj děti. Jako dělá to zajímavý zvuky, to šlapadlo. Ale jako... funguje, už jsme mu dali další zátěžový test, takže všechno dobrý. Všechno je super. Ahoj. Na mělník! Ty vole, dětku, buď na ně hodnej! Kormidlo. Jo, tak to už dáme až na tom. Dobrý, pojď, Martě. Pojď. Tomu se říká láska. Držím. Dobrý, zastav. Zvládnul se to přeplavat. Chvíli jsem začal pochybovat ve chvíli, kdy ti přestávaly stačit síly na ten slušný protiproud, ale je mi tě trochu líto, že se nejdeš dát sprchu předtím, než jdeš na festival. To mám takový ten šlem, víš, ochranej teď. Máš takovej ten... Ono správně by ses neměl mydlit a tak, protože si tu přirozenou ochranu dostáváš pryč z kůže, tak no. Já teď mám... Nemydlete se, budete jako Jan Tuna. Díky, že jste koukal na tohle video, až někdy zase budeš potřebovat záchranu labuť, dej vědět a my přejedem. Díky labuti, díky. Mějte se. Díky, mějte se, ahoj.